Dobrý den, vítejte u mého dalšího videa a je to ze hry Minecraft, myslím. A je to na serveru Survival Games a přesně na minihře Skywars. A no, uvidíte, o co tady jde. Prostě máte takovýto ostrov, jsou tady dvě mapy, tahle je moje oblíbenější. Máte tady truhly na tom ostrově, všechno. A jedná se o to, že musíte vydržet co nejdýl. Tady prostě budete to. Musíte vydržet nejdýl. Ze všech. Tak, už se pomalu připoju. Musí tady být všech 8, pak se začne odstartovávat a tady v chatu vám to píše. Kolik už je? Ještě? A pak to pak odstartujeme a 10 a zase si někdo odpojil. No. Toto video bude mít opravdu jen 10 minut, čistě. Nebo chtěl bych. Ale to mělo 10 minut, sakra, lagy ze serveru, strany serveru, ne z mé. A protože nevím, prostě 10 minut. Bude se to kratší dobu renderovat. Rychleji se to bude dávat na YouTube a můžu tam být víc vidět. No. Tak jo. To ne. Já to se natáčím spíš, že mě to baví, tak se to jdu zahrát a ještě k tomu náhodou to může někdo zhlídnout, nevím jestli někdo. Ale teda doufáme, že jo. No, doufám, že jo. A snad to bude mít více jak jedno zahlednutí. No. Jaký jsme tu staví? Ne, tak to jenom rozkopal TNTčko, no nic. Můžete vidět, že se Darklight, který je čtvrtý hospoda. Jo. Shit. Ne, promiňte, nic proti židů. Nic proti ním nemám, opravdu. Je to prostě jenom nábožensky založená skupina. A bylo by špatně, kdybych proti ním něco měl. Tak. Jestli se někdo dostane tam a bude mít žádný myc, tak jsem v háji. Cokoliv, tak. Tady jsem to vyčařil. A ještě sem dojdu pro jednu věc, ale na to potřebuji krumpik. Takže si ho uděláme. A to hodně urychleně. Krumpik a meč. Hodně rychle dělej. Čestu. Iron, tak. Je náhodou někdo chtěl přijít za náma na návštěvu. Což by určitě nebylo vhodné. A už vůbec ne zrovna teď. A někdo staví. Tady aspoň se mi zdá. Jo, určitě někdo staví. Ano, už je tady. A já bych s ním chtěl dát mír, ale asi to nevezme. Ano, zastavil mě. Tak a já udělám lehčí tah. Pro mě podle mě výhodnej. Já si tady takhle to. Už jsem to tam celý vyčaroval, takže určitě tam nic moc nenajde. To můžu takhle, sakra. Takhle.
Tak a máš to, vole. A máš to. Neměl jsi mě tam zastavovat, dole. Pusty. What the hell? Ty nikam nepůjdeš. Je ti to jasný? Šmejde. Tak jo. Ale radši se budu hlídat. Protože nikdy nevíte, co ten člověk dotyčný udělá. Jo, a počkat, ale on se od někud musel dostat. Což je dosti dobré. Teda aspoň pro mě. A určitě ne pro nepřátelé. Sakryš. Tady se asi strhla hodně velká bitka. A někdo tady umřel. Záhadnou smrtí. Jo. Asi takhle. Tak jo. Kolik máme minut? Ještě 3 minuty, tak to bychom ještě mohli dát. Hnedka potom hlasu bude další video, nebo já nevím. A je to moje oblíbená mapa stejně, tohle. A ještě jedna taková, a ta je podle mě horší. Nesnáším, když se někdo odpojí, když je odpočet. Rychle vytvořit bedny. Tady je bedna. Tady je bedna. 10 železa. Super. Bereme jedno tohle. Jdeme dolů. Tak. Tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tak, tak. Pla. Kompik. Helmičku. Možná je ten nějaký diamantík. Železo poberem, tak dáme si ho do toho. Točem. Jej. No tak to by byl problém. Nikdo nestaví? Dobré. Jeden. Druhý, super. Hop, hop, hop. Zameškali jsme už dosti času. Tak je na čase. Můžeme se nahnat. No. Nikdo tam není, super. Stavím to rovně jako vždycky. Všechno. Nikdy nic nenechávat. To je hlavní pravidlo. Snad nás zase nikdo neuzemí hnedka tady. Já bych chtěl s někým naskat, ale... No, nikdo tam teďka zrovna není. Tak jo, jdeme ještě teda do. To děláme rychleji, trochu mi připadá, nebo... Ne. No tam v tom Islandu bych se chtěl zavidět. No, zabydlet prostě, bych tady chtěl kempit. Tady to bude moje kempicí místo. Možná. A určitě by to bylo výhodné. Dáme to na 3. Sharpness, super. A... No i když ne... Zavěnu si domů. Urobit... cestu...
kalhoty, boty a nějaký ty věci. Takže sekera. Co tam ještě je? Lopata, tu nepotřebujeme a to je všechno. Co? Jo, ještě něco jsem chtěl. Tak, a je to. Jo, zastřel ho. Dělej ty debil. Dělej, spadni. Yes! Je dole. Binary minute. Nechtěl jsem s ním bojovat na blízko. Wow, docela se server seka. To není mým počítačem, prosím vás, neobvinujte, že to je mým počítačem, protože ten je dost. Je to spíš naším internetem, protože jaksi jak to říct, no, trochu míň prostě. Nadupaný internet. Doufám, že si nevzal diamant. Shit. No, to všechno. Koul moc nepotřebuji teda. Zrovna ten ne, no. Haleluja. Ale listí. To se bude vždycky. A je to docela i hlasitý. Já vím, co má pevnění. Já budu mít kemp uprostřed. A shit. Kdo staví? Sakra. Až už budeš tak postavit, když stavíte, tak ještě postavit. Sakra, to znělo blbě. Respect. Of my ass. Sakra, jak? Aha, já jsem vyhrál. Jo. Stihli jsme to do 10 minut? Ne. Ale to je jedno. Aspoň jsme viděli, jak se dá vyhrát. Tak. Toto je vše z tohoto videa. Bude další. Nazdar.